Dobrý den, jmenuji se Hana Ulíková a učím na střední průmyslové škole v České Lípě. Ráda bych vás seznámila s novinkami smartfieldového softwaru, konkrétně smart notebooku verze 17.0. Možná si vzpomenete, že jsme kdysi mívali k dispozici tzv. Uvítací okno. A právě toto uvítací okno, v poněkud ovšem jiné podobě, je zpět. Pokud byste ho nechtěli vidět pokaždé, když otevřete Smart Notebook nový soubor, tak stačí jenom vypnout tím, že zvolíte za tržítko toto příště nezobrazovat. Nicméně, pokud byste se rozhodli uvítací okno znovu používat, tak v hlavním menu zvolíte Nápověda a Vítejte v Smart Notebook. Uvítací okno má dvě části. Pojďme se teď soustředit na tu světlejší část. Zde jsou dvě volby, zvolit buď poslední nebo příklady. Pokud zvolíte poslední, tak se jedná o poslední vámi použité soubory ve smart notebooku, který vy můžete si zvolit a nechat otevřít. Já vám teď toto neukážu, protože by se tento soubor otevřel místo toho, který mám pro vás teď připravený pro natáčení videa. Pokud byste zvolili část příklady, tak opět můžete zvolit příklad a když tentokrát dáte otevřít, tak se vám ale otevře internetová stránka, odkud si můžete ten výukový objekt, který chcete prozkoumat, otevřít. Můžete si ho stáhnout a následně potom dále používat. Teď se budeme soustředit na tu tmavou část uvítacího okna. Musím ale podotknout, že jsou to odkazy převážně v angličtině, jenom procházet obsah bude pro vás příjemným překvapením, že je i v jazyce českém. Seznámení se se základy je vlastně odkaz na internetovou stránku firmy Smart Technologies, kde se můžete naučit pracovat se softwarem Smart Notebook od začátku až do konce. A jak vidíte, je v angličtině. Nové funkce vám potom volbou otevřou internetové stránky s novinkami právě Smart Notebooku 17. A tady dole, když si rozkliknete tuto nabídku, máte možnost se opět v angličtině seznámit vše se všemi novinkami. Pokud zvolíte procházet obsah, tak budete přesunuti na stránku Smart Exchange, kde najdete výukové objekty nejenom tedy v cizích jazycích, ale právě i v jazyce českém. A volbou odemknout všechny funkce budete přesunuti na kalkulačku výpočtu ceny licence, pokud byste chtěli si zakoupit ovšem licenci přímo u firmy Smart Technologies. Myslím si, že my v Čechách půjdeme spíše cestou firmy Avemedia, která nám určitě vysvětlí, jak to s licencemi všechno je. Tak to je pro dnešek ode mě všechno. Já už se s vámi jenom rozloučím. Děkuji vám za pozornost a budu se těšit zase někdy příště u nějakého dalšího videa. Naschledanou.